Vážení přátelé, já vás vítám u další demoverze na mém kanále, tentokrát na střílečku lomeno hororovku 03.04 neboli 3.4. Což je, jak jistě vidíte sami, ruská hra. A vzhledem k tomu, že si pamatuju na Uvientu, jakým způsobem to byla zajímavá lomeno šílená věc, říkal jsem si, hele, vypadá to zajímavě, proč to nevyzkoušet. Je k tomu zdarma dispozici demoverze, takže vidíte sami, press enter to continue. Vůbec netuším, o čem to je, snad jenom jsem viděl obrázky, že jste v nějakém podzemí, jako kdyby v ruském metru. Což mi trošku připomnělo záležitost jménem Metro. Proč všechno na extra low, nechápu, ale děkuji autoři. Jasně, to se tak nějak... Ivanov Mikhail. Tak se ukaž, Ivanové. 3. dubna 2017 ve 14.33 zemřeš. Jsi přesně na vlaku, který dorazí do metro stanice s těli nevinnými už mrtvých lidí. Jsi hříšník. Jediný způsob, jak se jakoby zbavit těch hříchů, které jsi spáchal, je... že se zkrátka dostaneš jako do očistce, nebo co? Trošku nechápu, ty mobily přece fungují tak, že vám ty předchozí zprávy zobrazují nahoře. Takže já umřu, jo, 3. dubna 2017. Tak to jsem rád, že už je to za mnou. Podobně jako Investigator, ta tráva vypadá velice dobře. Když se trošku bojím toho, jak jsem nastavil extra. Ne, jde to úplně krásně. Vítej. A kde je ten vlak? Přichází ti nějaké zprávy od neznámé osoby. Tato osoba zkrátka ti pomáhá jako posunovat se v příběhu, jasně. Elko je baterie, zoom in. Hra má typy. No shit. Můžeš ji aktivovat kdykoliv. Pokud máš ve své ruce zbraň, můžeš vytáhnout jakoby mobil levačkou. Máš také, jo, více jako v management tabu se dozvíš víc. No to je to nevypadá špatně. Jsem rád, že někdo jako ty, tak speciálně jako ty mi tu budeš se mnou. Teď. Jsme společně ve světě, kde... Jakože jsme někde mezi světem živých a mrtvých, předpokládám. V tomto místě všichni platí za své, jako platí své, splácí své dluhy, no účty. A jako výsledek získávají, jak je to ten, nekonečný mír, ale jakože věčný mír, tak. Na tomto místě zde platí jejich pravidla a jejich způsoby. Takže jsem v očistci, v podstatě. Super, to jsem rád, že v očistci je bunkr, ty vole. To, Deutschland, über alles. Během tvého bezcenného života si dokázal udělat spoustu špatných věcí. Toto místo je začátek. Pouze odsud je vstup do tvého bunkru duše a už není cesty zpět. Dávám ti tu úžasnou příležitost navštívit moji duši. Bude to nezapomenutelná cesta nebo dobrodružství. To jsem rád. S Bohem krásný světe. Já ne, paně Maju. Nět. Počkej, jak to říká Elko. Jo. Jo, to je jakož baterka toho mobilu, rozumím. Já mám nůž. Ha. Tak v tom... Lol. To zrcadlo nevypadá úplně dobře. No. A rychlé čištění.
Ne, očištění spíš bych měl asi správně říkat. Co to je, injekce? O, doplnění života, jasně. Jsem netušil, že v očistci jsou vole injekce. Ty vole, televize. Verbl? Co to sakra za značku? Verbl, vole. A bum, toto je konec demo verze. Jo, zkrátka, že se dostanu do, že se vykoupu ve svých hřících. Je to neobvyklé místo a... Jo, a kdykoliv se do ní vrátíš, tak se něco změní. Aby jsi svobodně, jako volně mohl v ní pohybovat, je... No zkrátka, musíš si rozsvítit baterii, baterku, abys mohl vidět. Abys něco viděl, tak. A já jsem si myslel, že budu v metru, vole. Jo, je to několik různých typů objektů, se kterými můžu něco udělat. Dveře, vybavení, páky a tak dále. Když, jestli s nimi něco můžu udělat, tak jsou takhle obarvený, až na dveře. A taky ti to ukáže dole ikonku F-ko. Rozumím, to už jsme konec konců viděli s těma životama. Dobrá, a mám takovou otázku. To znamená, že zamčeno, hádám. Co jsem udělal tak strašného? Že musím být v očistci. A co když ta hlavní postava není křesťan? Nebo teoreticky jakkoliv nábožensky založený. Taky půjdu do očistce? Oh shit. Tak to se dozvím potom zajímavé věci, to bude. Jiřino. Tak co to komunistické Československo? Ahoj. OK. Mám se ho bát nebo ne? Nic zajímavého to není, tak jdem dál. No super, rozbil jsem si čuňu těma dveřima. Tak třeba. Se mi líbí, jak vždycky vykopne ty dveře. Mám nůž! OK. Tam nejdu. Možná bych měl. Nauč se s tím sakra pracovat. Moment, ještě jedna taková... Ježíš, já mám zaplou vertikální synchronizaci, jo. Pryč s tím. Ale... Já jsem myslel něco jako titulky. Postradavši bych... Já nepadně máju pár rusky za traseně v titulku, potřebuji. Ho? Nerozumím ti. Combat systém, jasně, vždycky máš nůž, má, jako dává malé zranění, ale efektivní na blízko a ve tmavých místech. Můžeš, jo, můžeš ho používat, i když máš v ruce jednou mobil. Potom mám pistoli, ale ta, to dělá docela dost hluku. Přemýšlej předtím, než zmáčneš spoušť, protože bys mohl na sebe lákat jakože nechtěně moc pozornosti. Q a R-ko. A kde je ta pistole? O! Ho? Jo, já jenom... Viděl jsem dobře 8 z 8? Jo. A jak vytáhnu ten mobil? Zároveň s pistolí. Takže můžu jít do hlavního výstupu, jo. A co to zakra znamená?
lékárnička. Aha. Čupni si. Co to sakra znamená, že bych na sebe mohl nalákat moc pozornosti? A proč jsou tyhle dveře? Okay. Checkpoint. Tak jo. Tak já myslím, že tady umřu. Vlastně já už nemůžu umřít. Na to nemůžu skočit? Přemýšlím, jestli ten... Jo, strašně se mi to líbí. Není problém. Ahoj. Jdu třeba tudy. Ty vole. Umři, vole. Asi mám po zásobníku, co? Dávám kvěčko. Jo. Oh, škoda, že zmizela. Jsem se ho chtěl vysprohlídnout. Ho? Co to je, náboje? Myslím. Super. Je, já mám nohy. Sice je trošku retardovaně, ale mám nohy, to vždycky oceňuju. Protože, buff, nečekaně. Ne, tohle ve hrách není nic jiného, než že hýbete kamerou, jo. A ty ruce a všechno jsou jenom, aby to vypadalo realističtěji. Hádám tudy. Tak, můžeme se pojít i sem. Trošku mě štve, že přijdu ke dveřím, zmášnu F a ono se nic nestane a potom to musím dělat ještě jednou. Oho! Nech mě! Go die in a fucking fire, motherfucker! No. Já vytáhnu zároveň mobil. Jo. To akorát blbý je, že to musím držet. Zapnu elektřinu a vypadnul odsud. Jo, to celkem souhlasím. Já si myslím, že je to docela šílený místo. Kolik mám těch nábojů? No tak to jsem toho viděl teď. 8/3. Haló? Ani ne, čověče. Jak poznáváš to tu, fakt ne, čověče. No, respektive... rozpoznatelné tvary psal. Loading. Když jsi chodil do školy, ukázal si mi, jo, jako ukázal se ze své neúplně příjemné strany. Ukradl si peníze spolužákům, urážel si slabé, no, šikanoval si je zkrátka, byl si na starší hnusný, no zlý. Ježišmarja, cože, očistí své hříchy podle zákonu šaria? Konec konců vyznáváš islám, nebo zpovídáš se islámu, nejmíromilovnějšímu náboženství na planetě, najdi pokoj číslo 33. What the fuck? Já jsem islamista? Tak už možná chápu ten vlak a tak dále. Nějaký blbeček, co vyhodil ten vlak do povětří, protože...
Měl na sebe bombu, že to byl sebevražený atentátník, jo? OK. Má fuck. No já bych měl dělat toto. Přeci jenom, ale kde je blbý, že to musím držet, no. Jo, odsud přišel. To mě totiž nebaví to držet, ten tabulátor. Fuj, monitor, ty vole. CRTčko ještě, old school. Amčeno. Zajímavý, že ten monitor jede mimochodem. Jo, tak moment, tak nevěděl se tady. Zamčeno. Jsem mohl utéct. Tomu blbečkovi sem a potom ho sejmou. Ale musím uznat, že jako to vypadá zajímavě. Rozhodně zajímavěji než ta nedávná demo verze, kterou jsem hrál. Blame Him. To byl takový chodící simulátor. Tohle je přeci jenom i co se týká jako nejenom hratelnosti, ale i nabídky, co ta demo verze obsahuje. Tak vypadá trošku líp. Je tam něco zajímavého? O. Jedenáctka, jo. A tak. Halo? Halo? Je to někdo, já jsem se ztratil. Tam něco je, to je Myslíte si, že do mě půjde? Přemýšlení sakra zkrvavený oči. Já se k němu nechci moc otáčet zády, no. Je ho nezamčeno. Já si jenom vezmu ty náboje, jo, a jdu. Klíč. Jo, možná o těchhle dveří. Počkej. Já se k němu nechci moc stavět zády, no, tak. To? To tady nechám, protože to zatím nepotřebuji. No taky hodný kluk. Či mě taky trpěl. Všechno zde je, to nevím, co to bohužel je, znamená stejně jako v své hlavě. Skrze archív se velice snadno můžeš dostat do školy a co si pamatuju, měl by si to vědět. Cesta do archívu jako je skrze kanceláře fyzikáře. No, teda ne kancelář by se dalo říct. Můžeš se tam ale teď dostat jenom skrze násilí. Jako se ti to, jako si to dělal, když jsi byl školák z komplexy. Ježišmarja, za koho to hraju, pro boha? Kdo to je? Ty jo, atentátník, islamista, šikanatér během základní školy. To je profil normálně, to by měl Bobby Gordon... Ne, Goren. Bobby Goren normálně radost. Vezmu ty náboje. Nabito! Au. Fuck. Doufám, že ten dole o mě neví. A? Je teda pravda, že ti nepřátelé se spawnují trošku tak jako... Očividně něco seberu a najednou... Co to je?
23. Já vím, že mají mám jít do 33. Šípečka. 21. Ale co je toto? A to je jenom barva, aha. Říkal kabinet fyzikáře, jo. 23. Počka, 23 už tu byla. No, tak někdo asi umí číslovat cimry. A mě se možná vzadu je. Hello? Můžu ty dveře zavřít? No, tady. No chrám, víte, co jsem si teď uvědomil? Že se to stejně jako u Vienta odehrávalo ve škole. I když tohle je samozřejmě jenom demo verze zatím. Au. Kolik mám náboje ještě? Stačí vždycky 3 na ně, ale... 8 a 10, takže 18, ok. Další šípka. Gordon Freeman tu byl. Byl tu Gordon Freeman. Je to v pořádku. Bob. Спасибо, комрад. OK. Já myslím, že atmosféra dobrá. Atmosféra velice dobrá. Tak jdem. Tam všechno? Tak na co potřebuji páčidlo? No to bylo jde tam. Pravda, že mám klíč. Ano, soudruzi. Toto je... nevím. Úžasné, soudru. No tak mám páčidlo. Co s ním? Já si radši připravím toto, protože jsem trošku nervózní. A mám ruku na spoušti. Počkat. To bude asi Wow! To jsem nečekal. Kolik? 3 ze 4, skvěle. Táhni tu baterku. Můžu to přeskočit? Asi ne. Ale ve 24 se můžu... Takhle to máme. Ježišmarja, to já nepoznám a ani to nepřečtu. Ale to vypadá jako Galileo Galilei. A i podle těch let... To budou nějací věci. Ale poznám z nich podle fotky nebo obrázku jenom Galilea, to je pravda, no.
Je! Krev, skvěle. Tato díra a společně s ní i celá budova reprezentuje ten hnus uvnitř tebe. Ačkoliv tato díra je skoro vše dobré, co vyšlo ven. Stejně... Skrze tuhle díru vyšlo skoro všechno ven, to, co bylo v tobě. Ale nemluvme o smutných věcech. Dobrý smajlík, ty vole. Když na druhou stranu začínám pochybovat o dobrotě hlavního hrdiny a začínám fandit tomu klukovi, který mi píše na tom mailu, tyjo, který mi posílá ty SMSky. No tak. Aha. Takže... To je všechno, co se týká demo verze hry 3.4. Musím uznat, že je to velice zajímavé. Doufám, že exit... Jo, dobrý. Musím uznat, že to je velice zajímavá hra, která mě zaujala. Takže pokud by byl zájem a... V komentáři byste mi napsali, že se vám to taky líbilo, tak rozhodně se nebráním tomu, že bych si to, koupil plnou verzi a zahráli bychom si to celý. Protože rozhodně to nevypadá špatně, vypadá to zajímavě. Rozhodně pokud to porovnám s předešlým Blame Him, tak se to nedá srovnat. Tohle bylo daleko zajímavější, hororovější a nebyl to jenom blbej walking simulátor z místa A do místa B, ale bylo to, mělo to i nějaký nápad, myšlenku. Je pravda, že se to zase odehrává ve škole. A to je všechno, co bych na to řekl. Rozhodně autorům palec nahoru, protože mě to zaujalo. Bylo to zajímavé, bylo to napínavé, mělo to dobrou atmosféru, mělo to příběh, mělo tam nějakou záhadnost, že jo, s tím mobilem. Mělo to zajímavý prvky s dobrou grafiku, takže skutečně, jestli máte zájem, já bych se tomu vůbec nebránil. V tuto chvíli se však loučím, mějte se krásně.